To jsou zvířatky krásné. Proč tu je motýl a nějaké, nevím, co to je, veverička, kůň, macko, klokan a co to je? Nevím, tak pojďme dále. Dále, kolečko. Čože kolečko? No tak si pojďme něco aspoň koupit. No tak pojď. Je tak pěkná. Já mám tak ráda tu modrou farbu a je žlutou. A já si to dám. Počkat. Tak. Bylo krátké videjko, ale doufám, že se vám aspoň trošku páčilo. Dejte like a prosím vás, dejte like, prosím. No a to bylo asi celé videjko. A keď si hovoríte, proč som mala vtedy iný hlas a teraz, takže to bola kamarádka, ale teraz odišla. No takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo a ahoj.